Ahoj, všechny vás zdravím. Toto video navazuje na to minulé, kde jsme si ukazovali vlastně simulaci rigid body v praxi. Vytvořili jsme si takhle demoliční kouli, která nám zničí povrch nějaké silnice, cesty. No a na dotaz jednoho mého sledujícího vám teď ukážu, jak jsem vlastně přidala tu texturu světla a nějakou tu práci s kamerou. K těmto tématům jako textura, kamera a světla se ještě budu vracet. Tohle video je spíš jako odpověď na otázku, jak jsem přímo u této scény toto provedla. Co se týče světel, tak já jsem si tady přidala 4 světla s tím, že každý má jinou intenzitu. Tadyhle máme 200 000 a máme nažloutlou barvu. Tadyhle horní má 150 000 a takovou béžovo-růžovou. Toto světlo je taky narůžovělé, ale má pouhých 80 000, je slabší. Tohle je taky slabší, to má 100 a je namodralý. Proč má každé světlo jinou barvu? Protože jsem chtěla, aby to mělo takovéhle zajímavé efekty světelné. S tím, že vlastně jenom tohle horní světlo má vlastně zaškrtnuté stíny. Takže jenom tohle horní světlo nám vytváří stíny. Kdyby to měly ty ostatní, tak ten stínů bych tam měla hodně a byla by to vlastně chyba. Jinak, co se týče přidání světla, tak Shift A. Tady to máme světla a je to tadyhle ta area. S tím, že s tímhle se dá pohybovat. Což je vlastně taková ta světelná plocha, která tam hází to naše světlo. Co se týče kamery, tak jak přidat kameru, tak to víme, to je taky Shift A a tadyhle kamera. No a pak, když si chceme nastavit ten pohled, tak někam takhle si najedu. Řekla bych, že se mně to líbí a zmáčknu Ctrl, Alt a nulu. A ta kamera se mi tam vlastně takhle nastaví, tam jak jsem koukala. Když si ji takhle označím, že ji mám takhle oranžovou, tak Gčkem ji můžu ještě takhle posouvat trošku. Nebo tadyhle záložce. Tu vzdálenost můžu nastavovat. Jo, můžu tadyhle ze strany na stranu, nahoru, dolů. A takhle si to nastavit. Když zmáčknu nulu, tak z toho zase vyjedu z té kamery. No a když bych sem chtěla, aby třeba ta kamera následovala vlastně ten objekt, pohybovala se společně s tím, tak to můžu udělat tak, že mám označenou kameru a přejdu si na objekt Contrast Properties, ta angličtina mě zabije. No, kde mám tadyhle Track 2, což je jako následovat kapátko, a vyberu objekt, který bude ta kamera následovat. Tak. A teďka, když já dám nulu, přejdu si zpátky na pohled té kamery, dám mezerní, tak můžu vidět, že ta kamera vlastně sleduje ten objekt, který jsem jí vybrala. Jo, a můžu s tím dál pracovat, blíž koukat, dál koukat. Jo, pořád s tím můžu takhle hrát. Takže to by v rychlosti bylo k té kameře a světlům, které jsou přímo v téhle scéně. A teďka jdem na tu texturu. Texturu jsem vytvořila tak, že jsem si prostě vložila plane, což je jako ta stěna teďka, co dělám. Je jedno, na co to použiju, u všeho je to stejný. Že přidala jsem si takhle plochu. Teď je důležitý, abyste si dali edit, preferences a tadyhle add-ons. A musíme si tam totiž zaškrtnout tadyhle node wrangler. Protože když to nebudete mít, tak vám nebude fungovat jedna taková klávesová zkratka. To si za chvíli ukážeme, takže tohle musí být zaškrtlý. Teď si přejdeme do shading. Mám označenou tu naši plochu. Dám si plus.
označím si tenhle ten, tohleto okýnko. A teď já vlastně jsem tu texturu měla staženou, protože není to jenom obrázek, takový video už na mém kanále je, jak přidat vlastně texturu na plochu s tím, že to je pouhý obrázek, ale jenže tohle už je vymakanější textura a tu jsem si přidala tak, že na téhle stránce dám odkaz pod tohle video, tak můžete stáhnout úplně zdarma textury. Jo, já už nevím přesně, kterou jsem tam použila, takže já tady nějakou vyberu, jo, třeba tuhle, je to jedno. V konci to je ve 4K kvalitě. Dám download, počkám, až se mi to stáhne. Ono se mi to stáhne takhle v tom zipu, z toho zipu si to vlastně vytáhnu do složky, jo, rozbalím si ten zip. Tak výborně, mám to ve stažených. Jo, tady to můžu vidět, takže si dám, že si to chci rozbalit. Mám to teda tady. No, teď se vrátím sem. Ukážu, vlastně mám to označený, mám na to myš a dám Ctrl, Shift a to je přesně v tomhle pořadí. Když to zmáčknete nějak naraz a omylem se vám to nějak prohází, tahle klávesová zkratka, tak se vám tam ukážou takový jiný okýnka. Takže musí to být prostě Ctrl, Shift, T. V tomhle pořadí. No, otevře se mi tadyhle okýnko, kde si najdu vlastně tu naši texturu. Jo, byla to tadle. Textures, označím všechny tyhle ty obrázky, co tady jsou a dám, že to chci otevřít. No a jak můžete vidět, tak mně se to tady krásně přidalo na tu plochu. Jo, vidíte, už je to prostě takový složitý. Takže takhle jednoduše. A já vlastně chci ještě, aby ty kostky nebyly takhle veliký, chci je zmenšit. Takže si přejdu na UV Edit, UV Editing, najdu si tu plochu, dám si pohled ze zhora, musím ji mít označenou, dám U a Project from VF. To znamená, že vlastně mě se sem přidá ta síť vlastně toho planu, tak jak ji teďka vidím v tom pohledu. No a tady si můžu změnit vlastně velikost těch cihliček na tom, aby nebyly tak veliký. No, přejdu si zpátky a můžu vidět, že mě to funguje. Teď už jsem to jenom otočila a přidala tadyhle k tomu. Jo, úplně stejným způsobem to pak funguje tadyhle na tu kouli. Jo, na všechno prostě. Jo, vypadá to dobře, není to už jenom takový ten primitivní textura, primitivní obrázek, jako když dáme, si vložím zase plane, když to ukážu. Dám si tadyhle materiál plus, tadyhle si dám ten žlutej puntík a najdu si tady a najdu si tady image texture. Jo, dám si open a najdu si vlastně nějakou tu texturu, kterou tam chci dát, takže nějaký obrázek. Já nevím, co bych tam teď dala, třeba tohle. Jo, mám to tam a stejný, jo, UV editing, dám U, Project from VF, aby se mi tam ukázala ta síť, teď si to nastavím, jo. Teď si to takhle nastavím. Mám tady tu texturu.
ale už je to prostě jenom obyčejný obrázek, už to není vytuněný jako tohle. Jo, tohle stěna, když tomu dám světlo, tak no to hází i takový odlesky, jako kdyby to bylo 3D, i když není. Jo, tohle je prostě čistě jenom placka. Jo, no to je vidět, vidíte, tady je prostě to zašedlý, ale jsou tady ještě takový světlejší části, jak se to odleskává, když to tohle je prostě jenom plocha. Takže tímhle způsobem se dá přidat textura. No, teď si teda třeba zkusím tu kouli. Dám si sem kouli, jako je tady. A stejný postup. Shading, nový, tohle označím. Ctrl Shift T. Hodím na toto samý. A mám to na tom, mám to na té kouli. No a teď, když mám několik těch částí, jako tady, u těch střípků jsme, že jo, to dali na jeden střípek a pak jsme to aplikovali na ten zbytek. To jsme udělali jak? Udělali jsme to tak. Já si k tomuhle přidám další kouli, která žádnou texturu nemá. Označím si obě dvě, s tím, že tahle je žlutě. Dám Ctrl L a link materiál. A ono se mi to takhle hezky aplikuje i na tu druhou kouli. Když dám shading a můžu si zkontrolovat, že to je opravdu úplně přesně duplikovaný. A jinak já, co se týče renderu, tak já to mám v Eevee. Nemám to v cyclech, poněvadž jsem chtěla, aby se mi to vyrenderovalo opravdu rychle. V cyclech to bude vypadat určitě líp, ale zase je to, je to těžší pro ten počítač. O dost pomalejc se to rendruje. Takže takhle. No a tímhle bych skončila. Já doufám, že jsem odpověděla mému sledujícímu, který se tam na to ptal, dostatečně. No a jinak dál budem pokračovat v nějakých těch simulací a fyzikálních zákonech. Pak se dostaneme k práci kamery a tak dále. Ono v Blenderu je toho tolik, že to bude ještě hodně videí. Jinak takhle je to ode mě teda všechno. Já se s vámi loučím a budu se na vás těšit v dalších videích. Zatím čau čau.